Zbor dobrovolných hasičů v Lipůvce a agentura ADN vás zvou na šestý ročník letního hudebního festivalu Hoří má panenko a neb veselo je s pivovarem Černá hora. U se 18. července 2009 od 16. hodin v areálu Příhon. Pro neznalé jedoucí od Brna nebo od Litovic. U formanky odbočíte směrem na Tišnov a příhon leží asi 350 metrů za obcí. Letos zde budou účinkovat AM Úlet, Jevelci, Vomiště, Docuku a Lucie Redlová, Vaby Daněk a Luboš Dvařáček. Po skončení festivalové přehlídky začne od 21 hodin letní noc se skupinou Co dům dal, což je speciální sestava z členů kapel každý den jinak vlasti Redla, Rangers, Cech a dalších hudebních těles. Těší se na vás lipuští hasiči, vstupné dobrovolné a občerstvení a mňamky jsou zajištěny.